Zdravíčko kamarádi, máme tady sobotní den, vítám vás u dalšího motovlogu. Štrádiu si to směr Dubá. Jedu od Berouna, beru to Lány, Slaný, Velvary. Našel jsem tady nějaký dva parťáky, který jedou. Úplně náhodný lidi. Nevím, jestli jedou na Dubou, to asi určitě ne, ale jedou mým směrem, takže jsem se za ně zavěsil, protože přece jenom je to takhle za někým, je to kolikrát lepší, než jet úplně sám, ale samo sebou na tu Dubou jedu sám. Možná, když to vyjde, tak budu mít ještě spěcha se strejdou Bleskem a paní Bleskovou někde u Hitlerových mostů, ale to se všechno ještě uvidí, protože já to mám hodinu 3/4 na Dubou a taky se nějak musím dostat zpátky, všechno se ještě uvidí, co nám dnešní den přinese. Takže přátelé, dneska jedeme na Dubou. Akorát horší věc, že jsem si dneska vzal tmavý plexy. A tady v těch lesích je vidět úplný kulový s tím. Už tu chybu nikdy v životě neudělám. Akorát podle zadku nedokážu vůbec odhadnout, na čem tady ten chlap přede mnou jede. Tak co myslíte, přátelé, že to je? Ale musím, přátelé, uznat, že Středočeský kraj opravdu si dává záležet na ty asfaltové pokrývce. Je to opravdu pošušňání tady jet. Ideálně, když máte třeba bolavá záda, tak si můžete dát ještě další 2-3 prášky proti bolesti navíc, protože tady vás to fakticky nepřejde. Je to humáč. Potřesný. Třeba tady ten asfalt je úplně parádní. Jak to, že tady to jde a jinde ne? Toť otázka. Tož tak se podíváme tady po tom kraji, jaké to tu mají nádherné. Ty kmore kostel jak kráva, vole. Ideální kombinace slov. Ty kmore kostel kráva, vole. Já bych mohl dělat tady nějakého průvodce. Tož do toho Slaného je to rovno, už jenom pár kilometrů. Ahoj. Jak mi někdo psal u předchozího videa, že čím víc říkám ahoj těm motorkářům, tím mám vyšší hlásek. A teď jsem se na to začal zaměřovat a je to pravda. Je to nějaké zvláštní. Za chviličku budu praskat skleničky, když budu říkat ahoj, ahoj. No, dost, samotnému je mi to nepříjemné. Nemám rád písklavé hlásky. Ideálně bych chtěl mít baritón. Tady, přátelé, přede mnou na tom horizontu. Je to teda slepý horizont, ale je tady takový zajímavý hub, takový ten zvracecí. Je to z toho videa asi moc nepociťujete, ale je to takový to rychlý převýšení a hub dolů, kdy se vám obsah žaludku zvedne do jeho vrchní části, hned asi za půl vteřiny padá dolů. Tak jsme, přátelé, ve Slaným. V tady té zatáčce jsem tady srazil senku. Vyjížděl jsem tady z obce, už jsem trošku nabíral na rychlosti. A ta kráva tam stála u krajnice, tak jsem zpomalil na nějakých asi 35, tak jsem zpomalil ještě víc, asi na 10. A to jsem ještě troubil. A ve chvíli, když jsem byl na její úrovni, tak ta kráva se rozhodla, že to prostě vezme přímo přes tu cestu a poslala mi to před kola. Tak jsem do ní šťouchnul tím nárazníkem. No, nárazník jsem měl trochu odchlíplej. Ta blbka pak zalezla někam do křoví a kňučela. A to bylo jako docela nepříjemný. No. Jako čerte mě a můj nárazník, ale jí mi bylo líto. Ahoj. Ale teďka jsem to ahoj neřekl nějak pisklavě, ne? A to jsem se na to ani nezaměřoval. Slaný, Slaný, máte tatu pokákaný. Bože, to mé básnické střevo. Já jednou napíšu nějaké paměti, ve kterých budou obsaženy tyto básně. Bude se to prodávat za nekřesťanské love. No, jsme teda ve Slaném, to už jsme říkali, a bereme to teďka směr Velvary. Jedu bez navigace, protože tady tu trasu znám. A trasa je to poměrně pěkná, akorát vždycky tady nebýval hezký asfalt. Obec Luníkov, přátelé, a buzrační semafor. Jeden jediný asi na 100 kilometrech. To je, přátelé, nádherný výhled. Koukejte, jak je to tu všechno skoro placaté. Protože jakmile vyjedete z toho křivokládského kraje a dojedete na to Ústecko, Mělnicko a Litoměřicko, tak už to všechno začíná být placatý. Samo sebou, že i v tady těch lokalitách se určitě najdou hezký silnice, nějaký hezký převýšení. Ale já už jsem zmlsaný tím mým křivokládským krajem.
panášek se s tím taky nemaše. A jo, budem tady vehementně brzdit na 50, když je tady 75. A teď je tu teprve pade. A i přesto na 50 pojedeme 40, přátelé. No, to je nádhera. Mohli bychom tu zastavit a ty auta třeba tlačit. Protože to je nejbezpečnější. Při tom tlačení bychom se ještě museli plazit. Aby to tlačení nebylo moc rychlý. Protože rychlost chůze, ty vole, to by byl taky masakr. Bože, maníku, ty máš kecí. No kamarádi, teďka jsme v úrovni Velvar. Přes Velvar jako takový projíždět v podstatě nebudeme, ale pojedeme rovnou na Mělník. Čeká nás tady poměrně dlouhá taková nezáživná trasa. Je to vesně srovina, kolem akorát samý pole. Maximálně sem tam nějaká ta obec. Někdy jsou, přátelé, takové věci mezi nebem a zemí, že před váma jede frajer v Audině, který začne zpomalovat. Tak ho teda předjedete, aby vás zápětí po několika kilometrech zase předjel. Ty vole, that's logic, bro. Česky, to je logika, brácho. Ach jo. A vemte si, že tady, kde máme 90, jedu kilo 30 a on tam ty vole ještě zpomaloval na nějakej 80 nebo kolik tam bylo. A teďka tady zase peláší, no. A v zápětí toho borce stejně dojedete. To bude nějaký řidič umělec, přátelé. Ty vole, jasně, zastav. Zastav tady, ty vole. Jeď, ty rouro. Hlavně, že máš, ty vole, Audi Q7. To auto má jezdit samo. Ty mu to akorát kurvíš. Vylez z toho auta a prodej ho, ty vole. Já za takovým člověkem nechci, bože, jet. Já samozřejmě toho člověka neznám, jo, nevím, co se mu honí v hlavě, možná, že si tam třeba, já nevím, zrovna tahal kůžičku, tak musel zpomalit, protože v tu chvíli se nemohl plně věnovat řízení, ale od takového člověka prostě nevíte, jak dlouho něco čekat. A věřím tomu, že to zase bude natolik velký egoista. No jasně, jasně, přes tu zebru. Jseš dobrý, moc dobrý, kámo. Tak věřím tomu, že to bude právě přesně takový lehovado, který si bude chtít dokazovat, že má silnou káru a bude přeměřovat síly s nějakým strojem. Bože, to je píča, ten člověk. Se divím, že pacoš to tady nevezme ještě přes tu plnou. Jeď, kámo, jeď. Já ti věřím. To dáš, ta plná není zeď. Pojeď, pojeď, kémo, teď, zebra, už to jednou dal, zvládneš to, ty to dáš, já ti věřím, hop, máš Q7, jeď, ty vole, jeď, máš to ještě v TDIčku, kurva drát, jeď, honem, zvládneš, pojeď, šup, pošli to tam, hele, rovinka, teď to máš široký, na tři pruhy, pojeď, maximálně se tam nějak prostě budete muset domluvit, tři auta vedle sebe, pojeď, plná fakt není zeď, je to jenom čára. Je to jenom, kámo, ve tvý psychice. Pojeď. Tvoje stará na tebe bude hrdá. Jakej seš dobrý řidič na rovince. Pojeď. Doma si pak můžeš masírovat bradavky u masturbace. Pojeď, kámo. To dáš. To zvládneš. Tak seš srap. Přátelé, Mělník. Než jsem stačil zapnout kameru, tak už samozřejmě tady ta dominanta mělnická zalezla za stromy. Ale za malou chvíli to, kamarádi, uvidíte. Už se to tamhle tyčí. Jak hovno ze zadku. Samozřejmě mluvím o takový tý tuhý stolici. A teď tam přišel nechutnej, bohužel, já jsem nechutnej, přátelé. Já se rád bavím o ranní stolici, odpolední, večerní, třeba ke svačině stolici, teda ne, abyste to jedli, ale že můžete mít vypravňování třeba pětkrát denně. Tak tamhle, tamhle, kamarád Ogi, který bydlí kousíček odsud, bude určitě naštvaný, že mu nedovezu kebab. Ale Ogi, sorry, já si jdu zajezdit. Nejdu dělat taxikáře, ale ty to chápeš. No, tak jedeme na Měleník dopředu. Teda rovno, ty dopředu. Mělník 3 kilometry. No a v Mělníku musím na Liběchov a z Liběchova pak vede přímo silnice na Dubou. A to je ta vyhlášená Duba, přátelé. A někde u toho Liběchova já zastavím, nasadím si gimbal na hruď. Nebudu tu trasu nějak komentovat. Takže bude to jenom němej záznam z té trasy, ale bude to natočený na gimbalu na hrudi, protože si chci sám vyzkoušet, jak to na té hrudi bude vypadat. No, to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Takže přátelé, posvátná chvíle, obec Mělník,
já vím, je to Mělník, stejně tak jako vím, že se hashtag ve znakový řeči dá udělat jinak, než jsem to já včera ukazoval. No dobře, tak nevím, tak teď už to ale vím. A to je asi všechno, no. Co jsem k tomu chtěl říct. Nic lepšího jsem totiž nevymyslel. A jinak mimochodem tady v obci Mělník jsem na jedný unikátní železniční vlečce. Unikátní byla v tom, že měla unikátní radar, který byl provozovaný soukromou společností, která tady vybírala pokuty, kdy nějakých plácnů 15-20% šlo do městské kasy a zbytek šlo přímo na tu společnost, která to provozovala. A tady jsem, přátelé, zaplatil přes 5000 korun, protože jsem na železniční vlečce jel 50 a má se tam jet 30. Jel jsem tam třikrát. Moc hezké to bylo, moc hezké. Moc jsem si to tam užil, ahoj. Hlavně mi jednou přišla fotka, kdy jsem tam měl vztyčený prostředníček. To mám ještě někde založenou, protože si v klidu jedete si to pádlo. Já vím, jasně, měl jsem tam E30, ale teďka berte jednu věc potaz, že to je železniční vlečka, která ani nebyla využívaná. Bylo to prostě zarostlý humus. Nebo nevím, jestli se to využívalo nebo ne, ale prostě nikdy mi to jako nepřišlo. A ostrý oslnivý světlo tam na mě jednou bliklo. Jel jsem tam druhý den, po druhý to na mě bliklo. A ten třetí den už jsem si říkal, ty vole, já prostě se na to už vysrat. A ukázal jsem tohleto a bliklo to na mě. Takže měl jsem potom úžasnou fotku. Moc rád jsem byl, moc rád. Ahoj. A tohle už jsou prostě věci, které už neukecáte a nikdy byste se co pokakali. A ne, že bych někdy ukecával pokuty. Vždycky, když jsem dostal pokutu, to bylo po každé z mé vlastní blbosti. Takže na co to ukecávat? Prostě když jsem pičus a někde pade a jedu tam třeba 70, no tak hold, prostě co? Policistovi nemůžu vysvětlit, že je blbej, protože on blbej není, když jsem blbej já. A tím policistu dokážete třeba ještě víc naštvat. A pak ta pokuta může být vyšší. Takže se vypodněte na nějaký pánovi teorie. Nebuďte hnusný na ty lidi v uniformách, protože když na ně budete hnusný, oni pak budou hnusný na vás, budou hnusný na další lidi. A ten hnus se mezi lidmi přenáší. Proto co dělejte? Dobro, usmívejte se! Já se teda nemůžu teďka usmívat kvůli tý plný, protože ta plná je otřesná, ty vole, ale... Hned se mi zlepšila nálada, když jsem se usmál. Vole. Tak přátelé, obec Liběchov a od Liběchova až přímo na Dubou se nikam neuhejbá, jedete přímo. Mimo jiné se tady ta silnice přezdívá i Liběchovka. Proč asi, že? Obec Liběchov, silnice. Liběchovka, aha. A teď mluv. No a nebo mimo jiné se tomu říká Dubá, protože cíl je přímo v Dubé, jedete směr Česká Lípa. No uhejbání, prostě styl rovně. No a přátelé, v tuhle tu chvíli už ty silnice začínají. Jenom vás prosím, pokud tudy budete jezdit, buďte fakticky maximálně opatrný a v těch obcích dodržujte ideálně rychlost, která tady je stanovená, protože rádi tady měřej. Po té cestě uvidíte, že je tady hromada hrobů, hromada lidí už se tady vysekala. A není to závodní okruh.
Takže přátelé, takováhle byla Duba. Můj dnešní cíl splněn. Teď si to asi možná vezmu teda směr Beroun. A vůbec nevím kudy. Protože se mi ještě teda domů úplně nechce. Jako z týhletý silnice mám fakticky respekt. Takže můj styl jízdy byl spíš defenzivní, než bych tady jel nějakou pilu. To naopak. Jel jsem spíš pomalu a opatrně. A nehodlám to tady fakt pokoušet. Do komentů mi napište, kde jste v sobotu byli vy. Já už jsem minule od vás dostal pár hezkých tipů. To, což teda moc krát děkuju, ještě jednou. A když bude jenom trošku příležitost, ale samozřejmě už v nějaký větší grupě, tak bych se na ty místa rád podíval. Ježiš, tady něco hrozně smrdělo, fuj. Takže fakt to bylo odporný, ale to je prostě, já nevím, když si představíte zapařený kulky, dámy si představí zapařený kulky někoho jiného, k tomu zapařený nohy a já nevím, ještě třeba zapařenou starou smradlovou mrtvou rybu. Praha doprava. Ty vole, to byla rána, že by mi to rozbilo hlavu, nemít tu helmu. Jak přátelé, za malou chvíli dojedeme k železničnímu přejezdu, kdy po levé straně byl železniční domek, nevím, jestli tam ještě teďka je. A svého času tam bydlela, jak to říct, italská rodina tmavší pleti, kteří podnikali v odvětví schraňování odpadu. Respektive hezky česky, byly to takový prasata, že tady měli normálně malou skládku. Jo, tak ten domek už je zrušený, protože co jsme sem jezdili několik let, ta skládka se pouze a jenom zvětšovala, přátelé. Mezi tím bordelem si tam hrály ty italské děti a byl to opravdu zajímavý pohled. A kdyby je tady obec nezrušila, myslím si, že ty děti by si tam hrály dodnes. A projedeme si i Prahu, když už jsme teda na té cestě. By to šlo, zkusil bych někam zajet na Staré město. Podívat se do nějakých uliček, kde to bude možný zajet. Uděláme si něco, jako dělá Royal Jordanian, britský motovloger, který v podstatě ani nemluví. A má neskutečný počet odběratel. Což mě hrozně fascinuje, že on tam vlastně neřekne ani slovo. A má takovej kotel lidí. Ale tak je to zase Británie. Dělá to taky pro mnohonásobně větší komunitu lidí na internetu. Takže se není čemu divit. No a už jsme milí kamarádi v té zaflusané Praze. Městský provoz krajem zapnut. Ale pouze omezený provoz krajem, přátelé. Pouze omezený provoz. Oranžová za 3, 2, 1, teď, ne. Ty vole, tak mě síla neprovází dneska. A tak jako jo, musím uznat, že ta Praha je opravdu hezká. Z toho architektonického hlediska určitě. Zvedeme si, přátelé, do jedné z nejfrekventovanějších částí Prahy. Do jedné z částí Prahy, kde se asi, přátelé, uvaříme. Nebo já se tady uvařím. Protože mě ty vole asi nikdo nepustí. Hlavně si tady aspoň vyzkouším, jak zní můj vejfuk tady mezi barákama. Pěkně. Akorát jsem teda spocený jak vrata od chlíva. Já to tady s dovolením takhle projedu. Dobrý den. Dobrý den. No, nebyl to teda úplně dobrý nápad, přátelé, si sem zajet, protože já mám teďka v kombinéze asi nějakých 150 stupňů. Ale tato část Prahy je eňoňuňo. Myslím, že tady schodím asi tak 35 kilo a všechno bude jenom voda. Díky, kámo. Jseš hodnej, že jsi mě pustil. Protože já bych tady fakticky chcípnul. Ty vole, lidi, tři prdele tady. Tak je touristická sezóna. Ale koukám turistiku po Praze, nedělám jenom já. Dělá to i řada dalších lidí.
Ležební kosky na motorku teda nic extra. Já nechápu, proč se ležební kosky ty vole ještě vůbec tady dělají, proč se tady udržujou. Dřív to bývalo jenom proto, když tady jezdili tanky, který to rozemleli. Nastoupila parta borců, který ty kostky zase naházeli zpátky, srovnali to předtím. Ale teď je to vlastně úplně... Kvíkaluje to. Přátelé, mototuristika stále pokračuje. Ty vole, i rikši jsou tady. To mě málem přejela. No sorry, no, že tady jedu. Ty vole, vařím se. No, přátelé, už mě tady ta mototuristika nějak nebaví. Je mi horko jak kráva. Takže, milí vzatí, mějte se krásně. Milujte se a množte se, přátelé. A zase někdy příště, přátelé. Se strejdou menej!